Tak, dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u další rozbalovačky nebo rozbalovaček takových retro kousků. Myslím si, že kousků, který každý skoro modelář u nás v České republice nebo i Československo, i Slovenské republice dneska vlastně asi zná, hlavně nás starší generace, protože jsme, myslím si, tady ty dva modely postavili skoro každý z nás v těch 80. letech. Jsou to vlastně modely, který mi daroval Jiříku, tímto ti velice děkuju. Vlastně, nebo vlastně Jiříkova dcera mi to vlastně darovala, de facto ona to vlastně někde získala, aby to postavila, a takže já jí moc děkuju. Takže pojďme se do toho podívat, do těch kousků, tak kterým začneme. Ještě jsem neřekl, co to je za kousky, tak to je teda Brežet 693, doufám, že to tak čte, Brežet, to není Breguet, nevím přesně, jak to Francouzi čtou. Krásný přebal Jaroslava Velce, to prostě, jak jsme viděli ty přebaly v té knížce, to jsem vám tady ukazoval do Jaroslava Velce, tak jste to tam určitě viděli. Jinak, kdo jste tu knížku ještě nekoupili, přátelé, měli byste si ji pořídit, protože to je jako povinnost pro nás, modeláře. Knížka, která sice pro někoho může být drahá, avšak když si vezmete, že to je v ceně lepšího modelu, tak jako kolik máte doma modelů a takovou knížku nemáte. Takže zamyslete se nad sebou, vy co jste to nepořídili, protože opravdu to za to stojí. Takže pojďme dál. Tak druhý kousek máme tady Piper Cup L4. Opět přebal Jaroslava Velce, to prostě ty kresby jsou tak fantastický. Prostě to je, tam vidíte, jak to žije prostě nějakým životem, jo? Máte tam nějaký příběh v tom, v té kresbě a tak. Teď koukám, dokonce hrajou tenis, tak to je další plus. Ještě sportujou. Takže to je opět od Jirky. Tak, podíváme se na to, čím začneme. Začneme tím Piperem, teda, když ho tady mám poblíž. Piper Cup, takže nejdřív se ho načetneme, tady ho mám připravenýho už. Je to, já nevím, jak to tam je vidět, to zase tam trošku blíž. Je to přebal z 87. roku, tady píšou, jo, a jinak je to původně, se nepletu, Heller, doufám, že to je Heller. Jo, Heller ze 79. roku, tak to poměrně jako nově, no, nový model na to, že to Smjerv už v 80. letech přebaloval. Tak to musím říct, že bylo docela brzy. Jinak vidíte, si můžete podívat, že ty směry to převalují pořád, asi nejspíš. Pak tady nějaký Mr. Craft, že jo, to bych asi moc neřešil. A tady máme od Saber Kids, to teď přebaluje tam, vím, že tam Toník má spoustu různých verzí obtiskových. Takže vidíte, že to je vlastně tohle ten Heller, který byl ale velice pěkný. Pamatuju si, že jsem to kdysi dávno stavěl, tady máme v galerii zrovna nějaký postavený. Takže model, který se i dneska dá, si myslím, velice pěkně postavit. Takže jdem se na to podívat. Já jsem to teda už podevřel, protože jsem tam včera našel ty bonusy, které tam u toho byly. Díky tomu jsem to, ale jinak jsem to nějak nestudoval, tu stavebnici. Tyhle ty klasické prostě návody, ty mám prostě rád, to je prostě ta doba těch 80. Jo, prostě. Ještě to snad i voní to prostě tím papírem takovým fakt jako dobrým. Tyjo. Jak tady vidíte, že teda lítal ten Piper, lítal i u nás, tadyhle ten v 30. letech byl postavený, určitě tenhle ten teda lítal kdy, to byl kolikátý, 50. let, jasně, myslel jsem si, že to byl válce. A počkejte, já mám známost, že Piper Cup byl jako jediný to u nás v roce 50 na upravené spolupráci s konstrukcí továrny Letov Olomouc. Tak teda nevím, kdy tady začal lítat. V 46. roce, jasně, tak to bych si tak myslel, že po válce. Ale jak se tady, kolik tady bylo kusů, nevím, to bych si to musel nastudovat, to jsem bohužel nenastudoval. Já jsem tady o těch modelů spíš než o té historii. Historii, tak vždycky něco, co řeknu, tak vám řeknu, ale za co vám řeknu, ale stejně kolikrát to není úplně jako správně, takže to musíte brát trošku s odstupem. Pamatuju si, jak přes ten motorek tam se teď, jak jsi tam dělal. Kopit takový spartánský, ale asi stačí. Taky vím, že to taky někdo v Medvědí výzvě stavil toho Pipera, takže teď si úplně nepamatuju, jak vypadal, a myslím si, že byl taky pěkný. Jednoduchý stroj, akorát si pamatuju teda,
Že já ho ještě mám dokonce ještě na půdě, ale on se mi rozložil. Ty horní křídla s tou, se mi, to jsou, ty spěry jsou strašně slabý. Takže to bylo takový trošku chatrný, to celý ten model. Ale možná to bylo tím, jak jsem to postavil, možná dneska, kdyby to člověk postavil, tak by to bylo lepší. Jinak tady můžeme vidět, že lítal stříbrný, a on to je asi jak velí, že jo. Jo, tak jsem to v exponátu vojenského muzea ve Jkbelích, takže tam furt je ve Jkbelích. Já tam tak dlouho nebyl, že si to už ani nepamatuju. Tak, pojďme na ty výlisky samotný. Kejka, tady něco tady trošičku někde ještě nějaký povypadaný. Já to radši vysypu do krabičky. Ty sáček je trošičku takovej. Pamatuje už nějakou dobu, takže abych tady něco nepostrácel. Tak, tady si můžeme podívat na stojánek, typický stojánek směru, jo, který v té době vlastně se dává ke všem modelům. Tady jste se myslím, si dělali takhle, já nevím, tady je. Takhle, tady ten malý, když koliká to bylo třeba velký, to výrobní družstvo směr. Vždycky jsou zažloutlí, ten soutisk taky není úplně jako nějaký fantastický, že by byl. Ale kdyby to byla retrostavba, tak by se to s tím možná i dalo postavit. Tak, počkejte, teďko já se musím zorientovat. Tady je druhá část stojánku, ono je to trošku vypadaný z rámečku, takže to budu tak postupně lovit. To se mi už v té době strašně líbilo, ten plátěný povrch na těch křídlech, jo, a tady nevím, jak to tam bude dostatečně vidět. Mám tu kameru přeplou na správný režim, že by to snad mělo být trošku vidět. Jo, ale fakt pěkný, detailní plátěný povrch. Já myslím, že to tam asi bude vidět. Teď to tam je krásně vidět, jo, fakt jako moc pěkně udělaný, moc pěkně. Takže, jak říkám, postavitelný. Podíváme se na trup, polovin trupu. Co jediný, teda si pamatuju, že někde jsem četl na to nějakou recenzi, že to snad tvarově úplně není nejpřesnější, že tam někde jsou nějaký snad ta směrovka, že měla nějaký jiný tvar, ale možná si to pletu s nějakým jiným modelem, teď si úplně nejsem jistý. Jinak opět tady ten plátěný povrch je moc pěkně udělaný. Jo, je to fakt zajímavý stroj. A je to měřítko, vlastně tam ani řekl, měřítko je na 50, přátelé. Píšou, tak nevím, jestli je na 50, nebo už 38. Tady bych vám ukázal jednotlivý rámečky, ale ono to je všechno skoro vypadaný, takže to bude takový spíš jenom opravdu, tam je ukázal ty rámečky a pak to co je tam popadaný vedle. Takže to je jeden, tady máme ty výstupy, o kterých jsem mluvil, že jsou opravdu strašně slabý a tady to je přesně vidět, jo? To jsou takový slaboučký výstuhy a pak to v celku to je strašně chatrný celý ten model. To by možná stálo za uvažování to udělat třeba i z nějakých těch profilů, protože mi přijde, že jsou pevnější než tohle ten plast, jo? Tohle je fakt strašně slaboučký. Tady máme kryt motoru nějaký. Tady máme motor samotný. Koukám, že už tam máš nalepený, už tam je nalepený jedna část toho nalepená, nebo Jiříku, to už tam možná jen nalepil. Jedna část, tady vlastně máme spodní část toho motoru, jestli to řeknu, tu vanu motoru. Jo, takhle to tam nějak bylo. Ne, takhle. Počkejte, tak teď jsem to zmotaný takhle. Takhle, takže tohle to bych řekl, že tam bude nalepený, no, tam není nalepený, tam je daný, takže to je obráceně, to tam patří takhle, jasně. Takhle a tohle to bylo ze spoda, jestli si to dobře pamatuju. Jako jo, jako zajímavý, krásný modílek, jako pořád. Hlavně tam jsou všechny prosklení díly, což vypadá, že jsou, takže to je super. Já doufám, že medvědi zase udělají nějakou výzvu, nějakou retro, že se bude něco takového stavět, a to miluju prostě. Čelní štítek, ten vypadá taky velice pěkně. Jiříku, tohle postavíme. Tohle postavíme. To jsem opisky jsem ukazoval, tady ještě teda jedno křídlo vám můžu ukázat, taky vlastně tu... víte, co myslím, to plátno na tom. No, tak já to tam asi takhle nechám. Tady se můžete podívat,
co tam ještě jsem vám neukazoval, není to v rámečku, je to v krabičce, přátelé, takový ty zbylý věci, co tam se vám neukazoval. Tady máme třeba přístrojovou desku, která obsahuje nějaký dokonce i přístroje, nějaký, jo. Jo. Moc pěkný, moc pěkný. Takže vidíte to, přátelé, že to funguje. Lepší, než aby to skončilo ve žlutý popelnici, tak já to tady zálohu a teď uchovám. Počkejte, oni jsou ty obtisky tady dvoje. Aha, já si říkám, že jste je objevili další. Jo, tady jsou ještě s těma imatrikulačníma označeníma OK, IFM. Takže to máme od Jiříka první model. Já ho tam zase zpátky zabalím. Takže přátelé, když se budete chtít něčeho zbavit, napište mi. A velice rád se toho ujmu. A tady máme toho Bridgeta. Toho Bridgeta, jestli si dobře pamatuju, asi to teda, to jsem ještě nekoukal dovnitř, ale jestli si dobře pamatuju, když jsem stavil v těch 80. letech, tak kromě toho, že to je krásná předloha, krásný stroj, tak si pamatuju, že to, myslím, nemělo vůbec žádný kokpit. Ale lautrně tam nebyla ani sračka, bylo tam nic. Tak jsem na to zvědavý, jestli si to pamatuju dobře, ale myslím si, že teď si můžeme podívat, že to je, přátelé, ještě za 23 korun československých, jako ČS, družstvo Praha, směr Praha. Jinak možná si někdo pamatujete, já jsem strašně rád tam chodil, družstvo směr Praha mělo vlastně svoji prodejnu v Praze na Staroměstském náměstí za železářským budovou, a takhle jako po první straně, když se šlo do té jedné ulici. Takže tam vždycky se tady ty modely dali koupit, ale jak jsem říkal už tady kolikrát, nikdy tam nebyly sehnány všechny ty směry. Jo. A hlavně si myslím, že ten obchod tam byl až nějakých 80. letech, dřív si myslím, že možná ne. Takže pojďme na to, tady zase kecám věci, které třeba ani spoustu lidí nezajímá. Tak, tady máme opět návod. Pojď, nechce to ke mně. A k tomuhle modelu, přátelé, mám takový jeden viděl dokonce lepty prodávat. Myslím si, že teď nevím, od jaký to bylo firmy, ale určitě jsem viděl lepty. Tak, tady máme opět nějakou stručnou historii, opět. No prostě já to musím očuchat, prostě tohle z ty klasické věci, vypadá to, zní to asi jako úchylně, ale já prostě to si přesně pamatuju, jak to vonělo všechno, jo. To prostě člověk má zafixovaný, zakódovaný v hlavě. Takže, co bychom si o tom přečetli? Že to bylo předváleční 38 zalítaný, jasně. Byl to samozřejmě asi nějaký lehký bombardér a těžký stíhač, bych to typoval. Jak to lítalo rychle? 426, tak to už lítalo docela rychle, musím říct, to už nebylo zase tak úplně pomalý. Ale tak prostě ta francouzská konstrukční škola je nádherná. A ještě ke všemu ty nádherné kamufláže. Prostě se mi to líbí, ty francouzské stroje. Tak, pojďme se podívat na to, co přináší stavebnice. Tak, ale je to přesně, jak jsem říkal, žádný kokpit, nic takového tam není, máte tam okýnka, aspoň tu sedačku s tím pandulákem tam hledá teda jako mohli, jako, jo. Takový jako holý, sice jako ten model je malý, ale stejně je to docela velký, ten prosklený překryt, takže a přitom tam je 57 dílů, není to tak málo, jako v té době ty stavebnice neměly tolik částí, 57 částí není zase tak málo. No jinak se tady píšou zajímavého, co potřebujete předtím, než začnete, tak co v té době jsme doporučovali, že potřebujete jako modeláři. Nůž, ne, nůžky, ostrý nůž, jemný pilník, sačí na lehty, holící čepelku, pinzetu, brusný papír, sadu štěců, barvení modelu, dřevěné prkénko a pracovní desku. Stavbu si vylepšíme použitím různých gumových nití, kolíčku na prádlo a samolepící pásky izolepa. Super. A pak tady píšou, slepované díly si předem vyzkoušíte se stavit na sucho, případně jemně dolízujte k lepení, je nejvhodnější lepidlo Styrofix nebo Lepí-M. Takže to si všichni pamatujeme, že jo, Lepí-M to byly takové ty malé hlavičky.
Přesně si pamatuju, jak to vonilo. Ono to teda teď voní podobně, takže nemusím ani zase tak odbočovat. Tady musím udělat na tu fakt krásnou kamufláž. To je prostě nádhera. Jak by říkali Francouzi, kamufláž, kamufláž. Tak, pojďme se na otisky. To je taková ta klasika. Klasika 80. let, ale soutisk tady vypadá, přátelé, docela dobře. Dokonce i, musím říct, to většinou bylo takový rozmazaný. Ta včelka, nebo co to je, vosa, nebo co to je, vypadá taky pěkně. A tady dokonce i nějaký nápis, který není rozmazaný a vypadá, že je docela čitelný, a ten soutisk taky. Takže si myslím, že i teoreticky, kdyby se hodili za okno v létě na týden, tím, že jsou lesky, že se stejně pak přilakuje lesklým makem, že tak by to asi šlo. Ale hlavně tyhle starý dekály většinou fakt držej, ty se většinou nezničí. To není jako, že vypraskali jako ty koliká teď ty nový od Mistergaftu, nebo i ty nový od Směru, bohužel musím říct. Přátelé ve Směru, nevím, co tam s těmi pískama děláte, ale už mám, jako jsem to slyšel od spousty lidí, že ty otisky prostě nejsou dobrý. Jsou tisky fantastický u těch nových obtisků, jako fakt pěkný, ale jakmile to dáte dovolí a začne se to trhat, to a mě, já když jsem to vlastně, když se to začalo trhat mě, tak jsem si říkal, tak jsem nešikovný. To bylo, to jsem to dělal vlastně to Fiat CR32. Pak jsem dělal další nějaký model 8, už nevím, co to bylo, a zase se to trhalo a pak mi to začali všichni psát, takže to asi nebude úplně vina jako rukou. Takže je to škoda, no. Jako jsou tisk výborný, kvalita vypadá krásně, ale prostě nevím, je to škoda úplně, to devaluuje ty obtisky, celou tu práci těch grafiků, to když to potom špatně, nevím, jestli tam je špatnou vrstvu laku, nebo nevím, čím to je, že to prostě takhle trhá. Nic, přátelé, jdem se podívat, teda tady koukám, že to má Jiřík ještě úplně fungovku, jo, mě se to ani nechce rozdělávat, to je ještě úplně zatavený, jo. Opět se to musím očuchat, Jiříku, sorry. Já to prostě, ale nejvíc tak byly aromatický ty ruský, ty ogoňky, to bylo prostě ta T47, si pamatuju dneska tu sladkou vůni, opojnou. Tak. Tady co mi teda si pamatuju, a je to přesně jak si pamatuju, je zajímavý, že to nemá žádný interiér ten model. A když se podíváte na to, na ty křídla, tak to má nádherně udělanou tu paneláž, jo. Nebo to je pozitivní. Ale je to jemňoučký a fakt to vypadá moc pěkně. A přátelé, já jsem udělal chybu, což u mě není žádná výjimka. Já jsem vám neukázal Scalemate, takže se musíme podívat, jestli ta stavebnice vůbec je roku, protože já to nevím. Já jsem se to jako předpřipravil, ale neodevřel jsem to, takže z 86. máme tenhle ten přebál. A teď se podíváme, jestli roku byla ta Hellerácká stavebnice. 67, tak to je docela ale nový. To nevím, proč co blbě, že tam fakt neudělal žádný interiér. Kluci francouzský, to jste tam jako mohli aspoň fouknout aspoň nějakýho Žána třeba, co tam sedí. To je jako zkroucený na nějaký destičce, to přece jako úplně takhle holý to udělat. Jinak ten model je teď logicky bude přebalovaný, že jo, přebalovaný směrem až do současnosti se dá určitě koupit. Koukám, že to v roce 2017 Heller opět vydal jako nějaký Authentic Kits, nebo jak se to jmenovalo. Ale teď jsem to viděl speciálka, myslím, že ho taky dělá speciál, ho bývá 70, to by mě docela zajímalo, to by byla asi kvalitní stavebnice. To vlastně byl původně Azor, jestli se nepletu. Tak, pojďme se na to podívat, teda, já už jsem to teda, to křídlo jsem tady ukázal, ale opět se podívejte, takový ten typický Heller, jo. Krásně čistý výlisky, to je prostě radost s tím pracovat, pak, že jako směry se je blbě, ono to taky není o všech směrech, že jo. Protože tohle ty starý helery, ty jste fakt stavili dobře. Pamatuju z toho velice dobře, že jsem stavil Tempesta, Hurricane, Spitfire, ty devojtýny vlastně všechny a Blocha, všechno se stavilo fakt dobře. Otázka, co měli za ty detaily nebo tak, ale se můžeme podívat na krásně detailní fakty povrch toho trupu. Fakt jako nechápu to, že tam ten interiér není. Jo, fakt pěkný model. Kola jsou takový obyčejný, kolovitý. Ale ty křídla jsou fakt moc pěkný, prostě to je pěkná práce.
Nevím, co tady teda ty velký mýty, jestli to tak bylo, asi jo. Že už žádný New Model jsem to neviděl. Zajímavá konstrukce, opravdu. Jo, teď to bude, teď vidíte, jak mám nastavenou tu kameru dobře, že tam ty detaily jsou vidět, to u toho Henkla předtím prostě nebylo, jo. Takže když tak já to když tak udělám takový update jenom, abych vám když tak ukázal jenom nějaký ty detaily toho modelu. Tak, tady máme spodní křídlo. Opravdu to je jako pěkná stavebnice, stejně jako ten Piper Cup. Dokonce jsem o tom i přemýšlel, že bych si koupil k tomu ty lepty a postavil. A teďka, když toho Bridgeta už mám vlastně, díky Jirkovi, tak bych o tom i jako mohl popřemýšlet, že bych si ty lepty k tomu pořídil a postavil tohle toho původního s tím interiérem. Teď přemýšlím, kdo ty lepty dělá. Teď už nevím. Eduard to teda samozřejmě není, ale Eduard to nedělá, ale... Tak, nevadí, to zjistíme posléze. Takže, vážení přátelé, já vám děkuju, možná jsem se párkrát zase trošičku nechal ulít, zakecal jsem se o jiných věcech, než mě tady ty stavebnice. Ale to jsem prostě celý já jsem kecka, takový ukecaný, takže občas plácám věci přes sebe. Ale děkuji vám za pozornost, Jiříkovi ještě jednou moc děkuji za ty krásné kousky, pak tady mám ještě další kousky, které ještě od něj mám, taky rozbalíme. Jinak od Martina tady mám taky spoustu stavebnic, samozřejmě to víte. Takže budu se těšit u dalšího videjka, mějte se krásně lidi, čau, ahoj.